Jo, takže čau lidi, asi tam u novýho videa a dneska tady máme nový video z GTA 5 a z naší série Mise. V tomhle díle se koukneme na... Bude tak creepy. V tomhle díle se koukneme na Mise u Franklina a potom možná technicky za to bychom mohli zkusit Titans, Rangers and Freaks. Dneska budeme hrát asi čistě jenom za Franklina. Mám pocit, že jsem v minulém videu říkal, že budeme hrát za Michaela, ale to, no to není zas tak úplně čas. A navíc, teď chci dodělat aspoň ty Franklinovou mise a až potom se přesunout na Michaelovou mise, takže minimálně tady svůj jednu mise od Franklina chci dokončit, protože tu máme už od před minulého dílu jakoby nedodělanou, takže to chce mít tak nějak za sebou. Tak jeden. Sorry, homie. Tak. Já se ale zajedu s tímhle sem. Ještě. Dobrý. Tak a jdeme sem. Bum. No jasně, klasický GTAčku, musí se přetočit čas, jasně, chápu. Okay, tak tady jsme mohli vidět Franklinovo tetu, jak ušla ani ne metr, nebo tak pár metrů a už byla úplně unavená, ne, prostě to je hrozný s ní. Tak, každopádně já se zase těch Lamar a jdem sem a tady máme už náš van a yes. A tady máme i Chopa, což bude hlavní náplň té stíme se. Tady je pes, Chop. Chris. Můj se na něj, kámo, to je top. Dělej, Lamare, vole. Každopádně musíme dojet až sem. Což já vám tady s proměnutím střihnu, protože to je docela daleko, nechci tím úplně zasírat tu lesu misi. Protože tam dnes tak budou jenom takový ty kece okolo a nic úplně závažného, takže tak, takže tady bude první střih. Tak jo, už jsem skoro tam. Každopádně oni tady teď kecej o... O... Michaelovi. Ale... Takový o tom, že se s ním Franklin potkal a to a... A že je dobrý a tak. Každopádně... Už jsme tady. Pills up your ass, crack. Next thing you know, you're gonna be begging for it. That's disgusting. What's happening now, D-Man?
Ty vole. Tak ona ještě mu řekne N-word, no tak ty vole. Tak, jdem. Ale pro nás to dělá toho týka, to je skvělý. On má motorku a my máme tohle, vole, jak ho můžeme dostihnout, to není normální. Nemůžeme ho prostě dostihnout s tímhle. To piči. A ještě když mi tady budou vidět NPCčka do cesty, to je úžasný. Fakt. Přesně, no. Nemáme ho zabít, takže je dobrý. Dobrý, já bych ho, kdyby bylo na mém místě, jak bych ho zabil, protože v další mese, až budeme hrát za Franklina, další mese, tak to bude mít cestou spojitost tady s tím balasákem, ale to si řekneme až v dalším videu. Já bych nemohl, kdyby se jí rozsekal, ty vole. Dobrý? Ty kokos. Jedem. Oh, jo, rozsekal autobus. Jdem po něm. Vypadně. Dobrý, a teď zase musím skočit, bum. Skoč. A jak si můžete povšimnout, tak čepě je docela pomalé tady jako. A udělal to trochu blbě tady Rockstarři, že Chop je takovej pomalej, víš co? Že ho prostě nedostihne, to je taková trochu píčovaná, když si tak vezmete, ale nevadí. Když to tady už by ho měl třeba, víš co? Jdeme. Jdi po něm, vole, jdi po něm, Chope. Jo, hej. A teď můžeme v vozovkách hrát za Chopa, jenom to uvidíme z jeho pohledu, jakoby. No, nemůžeme nic dělat, prostě nemůžeme ho ovládat, prostě uvidíme jenom z jeho pohledu, takže to je takový na hovno. Takže já to tady ještě to, co ještě kouknu. Tady máme otevřít tady ty, ale to je taky logika. Proč otevíráme tady ty vagóny, kurva, když jasně bylo vidět, že je někde tamhle, chápeš? Někde tamhle je. A my reálně prostě otevíráme tady vagóny, to je taková blbost, jako trochu, no. Přitom já už moc dobře vím, kde je. A tady rozhodně není, jakoby. Já moc dobře vím, kde je. Už má, já to tady zase střihnu. No, jo, tady. Dobrý. A nemůžu prostě, vole. Musím prostě čekat na Chop. Ne, do piče. Dobrý, jo. Dobře, tak co. Jdem. A já myslím, že je tady, mám pocit. Měl by tady, že jo. A je. Yeah. Oh shit!
Čum, teď bych úplně mohl hrát krásně, ale... Poznal, takže to je docela v prděle trochu, ale... Když paní máme teď duet Klamarovi a máme tady jakoby... Máme prostě tady toho D-ho a.k.a. teď toho Balasa, Balase kurva. Máme ho prostě dovíst Klamarovi domů. Paní jeden. A tam bych asi měl vyset nějaký prachy za něj. Come on! Prostě mi tam budou vyjíždět ty... Dobrý. Čekej, já musím přejít do ten, počkej to. Čekej. Jedem. A tady bude konec první vesle. Dneska. Dobré, máme za svou první misi v tomhle videu. A... Ale jako really. 84% nevadí. Nemám to na zlatou, ale to je v pohodě. Tak. A... Chceš mi říct, že mě teď zmizela ta jedna mise. Adios. Dobře, no, tak... Tak se na to vykašlem. Víte co, já vám to tady střihnu, až bude noc, protože já mám pocit, že vím, co je tohle za mysli, tak se vám ozvu. Takže tady bude takovej hodně velký střih. Dobře, tak máme Čopa odteď, ale to je tak nějak pro příběh tak nějak skoro nepodstatný, ale máme Čopa. Čop je u nás teď konc, takže... Tak a já hledám nějaký auto, kterým bych mohl udělat tu misi, protože to je takový jakýsi závod, ale to se ukáže až potom. Tak jo, auto už jsem si našel, úplně luxusní, že jsem se ho potunil lehce, a jsem tam chrom, a jsem tam... O trochu lepší motor a plus jsem tam hodil ještě tohle se obrovský křídlo a snad to bude OK. A ty kokos, jak to jede, čum jak to jede. Na to, že tam je jenom AMS level 1 myslím, tak to jede dost dobře, tak. A hele. Tak jdem na to. No, not yet. He must be slacking. He's all
always slacking. He's a fool, bro. Sometimes. Anyway, talking of fools, what would you say if I told you some fools I knew were running a little racing competition? And as luck would have it, they got this really beautiful silver medal with your name on it. I say go fuck yourself. Bronze medal then? Funny motherfucker. Tak. Get a car. Tady už mám car. A teď to nebude druhý ani třetí místo. Já si jdu pro pořádný zlato, jdu si pro první místo. Baby. Tak. Jede se na to. Já to tady zase střihnu. Protože a jelikož se bude to dlouhý závod, takže i bude menší střih. Tak jo, už jsem tady. Jedem. Tyba, já mám zjich asi nejpřetuněnější auto. Mimo toho hlavního, to je v tom, tom oranžovém Mitsubishi. Mám pocit, že to je v reálu. A what's up? Úplně v pohodě jsem je předěl všechny, ne? Dobrý. Tady musím hlavně využívat teď tu svoji abilitu, jo. To je hlavní věc. To dám prostě co nejlíp. A hlavně budu tady v té tmě docela hovno vidět, jo, takže... To mám narval do někoho, teda do někoho, do něčeho spíš. Jdem. A čo mě to boostuje, ne? Vzáru. To je taky... Vole, jsem si mohl taky trochu pohrát víc. Že když jsi fakt jako dobrý, tak... Že by to nedávalo až... Že by nebyl až tak rychlý, ale tak... Co už. V online to je lepší, protože tam logicky hraješ s reálnýma hráčema a tam vidíš, jak moc dobrý jsi, ale tady to prostě nepoznáš úplně. Jak moc dobrý jsi, protože tady furt jsou ti zaprdelí a prostě je to takový blbě naprogramovaný, jo, co? I přesto, že já mám prostě lehce potuněný tady to Porsche a myslím si, že jedu taky docela dobře, tak to prostě nepoznám, jak dobrý jsem, víš co? Takový. Taková trochu blbůstka. Ale jak... On to asi úplně nevadí, to bylo takový jméno smyk. Jedem. Poslední kolo mám, protože tady se... Ne? Kuka? Jo, je to poslední kolo. Takže vítězství je v kapse, baby. Aha. Máme to. Ano, 100%, let's go. Tak jo, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud jo, můžete dát like, můžete dát odběr. Kouknout se nějaký starší vodostající série a se uvidíme zase někdy. Čau.